Kauza Gregor Prus. 1827, 1832, 1840, 47. Za pár let jsme mohli mít stoleté jubileum. No. Zde odpočívá kauza Gregor Prus. Nic netrvá věčně. Stará šlechta a soudí se 100 let. Špinavci. Citoyen, občané, což strpíte nadále, aby tito privilegovaní, tato stará šlechta hýčkaná králi Francie, tento stav, jenž za své výsady neděkuje přírodě ani rozumu, nýbrž tyranii, tento hlouček dvořanů a dědičných hodnostářů, tito držitelé půdy, moci a práv. Dobrý den, občane Marate. To není Marat, to je Danton. Řeč 23. října 1893, prosím, tisíckrát za odpuštění. Doktor tu není? Dosud se nevrátil, pane. A rozsudek? Nevím nic, pane Gregore, ale... Ale? Ale škoda tak krásného procesu. Je ztracen. Nic nevím, náš starý je od rána pryč. Ale já bych to nebyl hnal k nejvyššímu soudu. Proč? Protože to znamená konec, pane. Jaký konec? Konec procesu, konec kauzy Gregor. To už nebyl proces. To byla historická památka. Fascikl Gregor, pane, to je kus dějin. Skoro 100 let, pane. Já už to píšu 32 let. Tehdy jsem chodíval neboštík váš pan otec, dej mu pánbu věčnou slávu, ale on a neboštík doktor Kolenatý otec toho, ale to byla velká generace, pane. 30 let ten proces udrželi. A vy prásk hned k nejvyššímu soudu, jen aby už byl konec. Nežvaňte, Vítku. Já to chci konečně vyhrát. A nebo konečně prohrát. Raději prohrát, než... Poslyšte, Vítku. Vítku, vždyť by se z toho člověk zbláznil. Mít pořád před nosem 150 milionů, mít je skoro v hrsti. Od malička slyšet jenom o nich. Vy myslíte, že to prohraju? Jo, to já nevím, pane Gregore, tu je sporný případ. Prohraju-li to pak... Pak se zastřelíte, zrovna tak to říkal neboštík pan otec. Však se zastřelil. Ale ne pro naši kauzu, pro dluhy. No, když se tak žije na konto dědictví... Mlčte, prosím vás. Nemáte nervy na velké procesy. Tati! Tati, ta Marty je ohromná. Kdo? No Marty, Emilia Marty, tati. To je největší zpěvačka na světě. Dneska ráno s náma zkoušela. No. Tati, já půjdu oddělat. Ale Kristo, co ti udělali? Já vůbec nic neumím. Ale jdi ty hloupá, třeba by ti ta slavná Marty teď zrovna záviděla. Co? No tvoje mládí. Počkej, až ty budeš mít její léta. Jak je ta Marty stará? To nevím, to nikdo nepozná, asi 30. 30, vidíš, to už je věk. A krásná je, tati, ta je tak krásná. Prosím tě, co to je ve 30? Počkej, až ty... Tohle je pan Gregor. Slečno, dnes večer se půjdu podívat do divadla, ale ne na Marty, na vás. To byste musel být osel, kdybyste se nedíval na Marty. A tomu slepý. Koukejme, Kristýnka. No pro pána krále, pomalu z ní bude ženská. A pan klient je tady. Jak se vede? Jak jsme dopadli, doktore? Ještě nijak. Nejvyšší soudce právě odebral... K poradě? Ne, k obědu. A rozsudek? Až odpoledne, milý pane, jen strpení. Obědval jste už? Doktore, docela upřímně, jak si stojíme? Lala. Špatně? Poslyšte, přítelíčku, dělal jsem vám někdy nějaké naděje. Ale proč tedy, proč? Proč vám ten proces vedu, Inu? Protože jsem vás zdědil, kamaráde. Vás, Vítka, tady ten stůl. No, co chcete, kauza Gregor, to se dědí v rodině jako nemoc. No, však vás to nic nestojí. Dostanete palmár, až to vyhraju. Vy tedy myslíte... Když to chcete vědět, ano. Že to prohrajeme. Ale to se rozumí. Dobrá. No, zastřelit se ještě nemusíte. Vy se chcete zastřelit? Kde pak, slečno? Máme přece ujednáno, že se dnes večer přijdu na vás podívat, ne? Na mě ne. Ježiši, to je Marty! Račte, prosím. Doktor Kolenatý. Prosím, mohu sloužit. Jdu k vám ve věci procesu Gregorova. Milostivá paní. Nejsem vdana. Pardon, slečno Martyová, to je pan Gregor, můj mandant. Tenhle? Ano. Tak ať to třeba zůstane. Pojď, Kristo, pojď. No. To děvče jsem už někde viděla, ne? Slečno Martyová, prosím. Prosím, je mi ohromnou ctí. Prosím.
Dověděla jsem se dneska ráno čirou náhodou z novin o procesu tohle pána. Jde v tom procesu o dědictví Pepi Prus. Totiž barona Josefa Ferdinanda Prusa, zesnulého 1827. Děte, on už umřel. Bohužel, drahá slyšno, dokonce málem už před 100 lety. Chudák, to jsem nevěděla. Můžete mi o tom něco říct? Promiňte, slyšno, ale já nechápu, jaký máte zájem. Buďte tak laskav. Inu, slečno, je to takový schnilý proces. No, tak tedy kolem roku 1820 vládl na baronském panství Prusů, totiž na dvorech Semonice, Louhov, Nová Ves, Königsdorf a tak dále, slabomyslný baron Josef Ferdinand Prus. Pepi, že byl slabomyslný, o ne? No, snad tedy podivínský. Řekněme nešťastný. Promiňte, slečno, ale to přece vy nemůžete vědět, že? Vy teprve ne. No, Bůh sutě. Tedy Josef Ferdinand Prus, který zemřel neženat, bez dětek a bez závěti roku 1827. Nač zemřel? No, zápal mozku, či co? O dědictví se ucházel jeho kuzén, polský barón Emerich Prus Zabřepinský. Proti němu vystoupil s žalobou o celé dědictví jistý hrabě Séfázy de Marošvár, synovec matky zesnulého, a s nárokem na zboží jakýsi Ferdinand Karel Gregor, tak to, prosím, pradět mého mandanta. Kdy? No hned roku 1827. No počkejte, to přece Ferdy byl ještě chlapec, ne? Správně, zcela správně, ano, tehdy chovanec Tereziánské akademie, zastoupený vídeňským advokátem. Jeho nárok na zboží Louhov se opíral o tato fakta, tedy předně, že zesnulý rok před smrtí se dostavil osobně hochpersönlich k správci Tereziánské akademie a prohlásil, že odevzdává celé svrchu psané zboží na vydržování des genannten Mindrierigen, tedy řečeného nezletilého Gregora, kterýž to řečený má být v termínu plnoletí uveden in Besitz und Eigentum, to jest v plné vlastnictví svrchu psaného zboží. Takže tím je všecko v pořádku, ne? Pardon. Proti tomu Emerich Prus namítal, že darování není provedeno knihovně, že zesnulý nezanechal psaného testamentu a naopak ve své poslední hodince učinil ústní pořízení ve prospěch osoby jiné. No, ale to není možné, které osoby? A tady je háček, slečno, tady je háček. Moment, já vám to hned přečtu. Úmrtní protokol, slečno, který podepsal nějaký páter, notář a doktor u smrtelné postele Josefa Prusa. Tak, tady. Umírající ve vysoké horečce, otázán podepsaným notářem, má-li ještě nějaké přání, prohlásil několikrát, že zboží Loukov Herrn Mach Gregor, nějakému panu Machovi, slečno, nějakému Gregoru Machovi, čili po česku Řehoři Machovi, o sobě tehdy nepovědomé a nezvěstné. Ale to je omyl. Pepi přece myslel určitě Gregora, Ferdy Gregora. Co je psáno litera scripta valet. No a Emerich Prus podržel Loukov i celé dědictví. Na Gregor? Gregor, nic. Začal sice proces proti Zéfázovi, že prý zesnulý učinil ústní pořízení ve stavu vysoké horečky a kdesi, cosi. Po dlouhém tahání to vyhrál. Předešlý rozsudek zrušen, ale Loukov nebyl odevzdán Gregorovi, nýbrž zase Emerichu Prusovi, rozumíte? Víte, slečno, tomu se říká spravedlnost. Ale proč to nedostal Gregor? Vzhledem tomu, že ani Řehoř Mach, ani Ferdinand Karel Gregor nebyl k zesnulému v poměru příbuzenském, prosím. Ale vždyť to byl jeho syn. Kdo? Čí syn? No, Gregor. Ferdy byl přece Pepiho syn. Jeho syn? Jak to víte? Jeho syn a kdo byla, prosím, matka? Elian MacGregor, zpěvačka z vídeňské dvorní opery. Jak jste říkala, že se jmenovala? MacGregor, skotské jméno. Slyšíte, doktore? MacGregor. Mac. Žádný Mac, chápete? A máte na to, slečno. Nějaký doklad? Nevím, a dál? No, dál. Od té doby trvá proces o loukovské zboží s nějakými přestávkami až po naše dny, tedy skoro 100 let mezi několika generacemi Prusů, Séfázů a Gregorů. No a za výtečné právní pomoci doktorů kolenatých. Dík této pomoci to prohraje poslední Gregor definitivně, a sice
náhodou zrovna dneska odpoledne, tak. No to je všecko. A to stojí ten Loukov za tolik táčí. V 60. letech byl na loukovské půdě otevřen uhelný bůr. Důl. Cena se nedá ani přibližně odhadnout, řekněme 150 milionů. Nic víc. Ne, nic víc. Ale mně by to stačilo, slečno. Máte ještě nějaký dotaz, slečno? Ano. Co potřebujete, abyste ten proces vyhrál? Maličkost. Testament. Víte o nějakém? Ne, ne. Tak poslouchejte. V Prusově domě je taková veliká skříň. Tam každá zásuvka má letopočet. Tam Pepi schovával všelijaké účty, výkazy a takové krámy. Komu teď ten dům patří? No, mému odpůrci Jaroslavu Prusovi. Ano. A tam je jedna zásuvka, která má letopočet 1816. Toho roku se seznámil Pepi s Elian McGregor a schovával do té zásuvky všechny dopisy, které od Eliany měl. Vy myslíte, že to někdo spálil? Snad. Budete se tam podívat. Zajste, ovšem dovolí-li pan Prus. No a když nedovolí? No, když nedovolí. Tak tu zásuvku musíte dostat jinak, rozumíte? Ovšem, o půlnoci s provazovým žebříkem, paklíči a podobně. Slečno, vy máte názory o nás, advokáte. Doktore, vy tu zásuvku musíte dostat do rukou, protože mezi těmi dopisy je taková velká žlutá obálka Prusův testament. Vlastnoruční a zapečetěný. Víte to jistě? Ano. Tam Pepi odkazuje statek Loukov svému nemanželskému synu Ferdinandovi, narozenému na Loukově dne. Toho datum jsem zapomněl. A obálka je zapečetěna? Ano. Vlastnoruční pečetí Josefa Prusa? Ano. Tak, děkuji. Proč pak si z nás vlastně, slečno, děláte blázny? Doktore! Jak se můžete opovážit? Gregore, mějte rozum. Je-li obálka 100 let zapečetěna, jak může někdo vědět, co v ní je? No řekněte. A v cizím domě. Nebuďte dětina, Gregore. Já jí věřím, doktore. No jak chcete. Promiňte, drahá slečno, ale vy máte zvláštní schopnost vykládat pohádky. Trpíte tím častěji. Doktore, buď to i hned pojedete do Prusova domu a požádáte o testament z roku 1816. A nebo požádám o tu službu prvního advokáta z telefonního seznamu a svěřím mu kauzu Gregor. Pro mě, za mě. Dobrá. Abeles Alfred, 2761. Poslyšte, Gregore, nedělejte hlouposti, jsme přece přátelé, ne? Halo, slyšno, prosím vás, dejte mi 2761. Proboha, aspoň tohohle si neberete, to je moje poslední rada, chcete-li se na dobro zrovna... Doktor Abeles, tady Gregor v kanceláři. Te. Pojedu. K Prusovi. Třeba k čertu. Ale vy se mi odtud ani nehněte, ano? Prosím vás, slečno, nepoblázněte mi ho na dobro, ano? Ty je opravdu tak hloupý? Dovolte, abych vám poděkoval, slečno Martyová. To nestojí za řeč. Víte, slečno Martyová, od malička jsem žil jen tím, že musím dostat ty miliony. Nedovedete si představit, co to je. Žil jsem jako blázen. Nedovedl jsem jinak. Víte, kdybyste nebyla přišla? Lohy. Dnes v noci bych se zastřelil. Ale nesmysl. Co vám za to smím položit k nohám? Co ti myslíte? Co vám za to mám nabídnout, slečno Martyová? Vy myslíte provizi? Říkejte tomu jednoduše vděčnost, což vás může urazit, když... Mám sama dost. Jen chudák může mít dost, bohatý nikdy ne. Tak se podívejme, ten ničema mi nabízí peníze. Ale promiňte, slečno Martyová, já jsem... Nezlobte se. Promiňte. Jak se jmenuješ? Cože? Jak se jmenuješ? Gregor. Jak? McGregor. Křestním jménem, hlupák. Albert.
Maminka ti říká Bertíku, viď? Ano. Už jsi zemřela. Všecko to je umíra. Jaká byla Elian McGregor? Konečně, že tě napadlo se na ní zeptat. Víte o ní něco? Kdo byla? Veliká zpěvačka. Byla krásná. Byla? Milovala mého prapraděda. Ano. Snad. Svým způsobem. Kde zemřel? Nevím! Dost, Bertíku, až zas někdy jindy. Emílie. Pro tebe nejsem žádná Emílie! Pro boha, nedrážděte mne. Myslete chvilku, že vám nejsem ničím zavázán, že jste jen krásná žena, která někoho osanila. Poslyšte, chtěl jsem vám říct, ale nesmějte se. Nebuď blázen. Já jsem blázen. Nikdy jsem nebyl takový blázen jako teď. Jen jste sem vešla a dýchlo to na mne jako zvíhně. Co je to? Člověk hned větří a vzepne se jako zvíře, víte? Vy vzbouzíte v člověku, já nevím, co strašného. Řekla vám to už někdo? Emílie, vy přece víte, jak jste krásná. Krásná? Tak podívej! Proboha, co to děláte s obličem? Nedělejte to! Teď vypadáte staře. To je hrozné. Tak vidíš. Bertíku, víš, co bych o tebe chtěla? Co? Ty jsi mi sám nabízel. Všechno je vaše. Dej mi ty řecké listiny. Jaké? Co zjedil tvůj pradědek, jsou tam někde u toho testamentu. Já zatím žádné nemám. Já je musím mít, proto sem jedu, Bertíku. Promiňte. Pardon. Haló, tady kancelář doktora Kolinatého. Ne, není tu, mám něco vyřídit. Tady Gregor. Ano, právě ten. Ano. Ano. Dobrá, děkuju zdvořile. Hotovo. Nejvyšší soud právě vynesl rozsudek. Prohrál jsem. To je hloupé. Pojďte, pane Prusi. Pane Gregore, my jsme to našli. Já vám musím z celého srdce blahopřát. Hosti a paní, já vás prosím milionkrát za odpuštění. Já jsem staré, hloupé zvíře a vy jste prosím vševědoucí. Vy jste vševědoucí. Gratuluji k skvělému testamentu. Bylo to tam, doktore? No to se ví, miláčku. Testament, dopisy a ještě něco. Co? Prosím, představte mne. Promiňte, sešno Martiová, to je pan Prus, náš úhlavní nepřítel. Těší mě, kde jsou ty dopisy? Zatím u mne, pan Gregor se o ně nemusí bát. Takže dostane. Bude-li dědit, zajisté. Nám něco schází? No snad nějaká maličkost. Dejme tomu doklad, že ten syn Ferdinand je nesporně Ferdinand Gregor. Víte, tihle právníci jsou puntičkáři. Nějaký písemný doklad. Aspoň to. Ráno vám něco takového pošlu. Slečno, jsem vám nesmírně zavázán za vaše odhalení. Člověk konečně ví, co má v domě, za to bych vám rád nabídl pěknou kytici. To nejste štědrý, pan Gregor mi nabídl víc. Plný vůz květin, ne? Ne, a já nevím, kolik milionů. A vy jste je přijela? Bůh uchovej. Dobře jste udělala, jen nic nebrat předem. Janku, pojď sem, tady nikdo není. Nevyhodí mě nikdo? Ne, my dneska neskoušíme. Ach bože, Janku, já jsem nešťastná. Ne, Janku, nelíbat, s tím už je konec, já mám teď úplně jiné starosti, už na tebe nesmím myslet. Ale Kristo... Janku, prosím tě, měj rozum. Když to chci k něčemu přivést, tak já se musím úplně změnit, vážně. Janku, když někdo pořád na něco myslí a jen na to, takže se mu to musí povést. To se rozumím. Tak vidíš, tak já musím myslet jenom na umění. Že je ta Marty ohromná. Mm-hmm. A tomu ty nerozumíš, to je obrovská technika. Ty si myslíš, že ona má někoho ráda, jo? Určitě. Tak to mi nejde do hlavy. Když je tak veliká a slavná, tak jak by mohla mít někoho doopravdy ráda? No a? Protože ty vůbec nevíš, co to je, když má ženská někoho doopravdy ráda. To už vůbec na sebe nekouká, to je za tím chlapem nějaká služka, už nikdy v životě nic jaká neudělá. Jaká služka, Kristo? Já bych se nejradši tloukla. Janku, co kdyby nás někdo viděl? Já se nedívám. Táta.
Nemusíš utíkat. Slečno Kristýno, jsem potěšen, že vás poznávám. Bohužel nemohu říci, že bych o vás už věděl. Kluk se mě mohl alespoň pochlubit. Prosím, pan Prus přišel. Který pan Prus? Tady pan Prus. Ale to je Janek, slečno, a žádný pan Prus. Neberte toho ničemu vážně, já ho znám. Tato, jestli si myslíš, že mě uvedeš do rozpaku, tak to se tady mýlíš. To je dobře, muž nemá být nikdy v rozpacích. A nikdy bych si nepomyslel, že mě budeš takhle špehovat. Výborně, příteli, jen se nedá. Já mluvím vážně. Jsou věci, do kterých si prostě zapovídám. Po kterých prostě nikomu nic není. Správně. Podejte mi ruku. Ne. Tati, prosím tě. No tak. Vidíš, tak je to dobře. Kamarádsky a srdečně. No, hrdina, vydrží dost. Kristo, Kristýnko, jsi v novinách. A pan Prus, nebudu. Píšou o ní v novinách a dokonce v kritice o Martyjové, považ vedle Martyjové. Tady, podívej, úložku tu a tu zpívala poprvé slečna Vítková. To je dost hezké, že? A tady? Ale tam nic, to je sama Marty. Marty, jako by na světě nebyl nikdo jiný než Marty. Dobrý den, pánové. Byli jste včera v divadle? Ovšem. To je váš syn? Ano, pojď blíž, Janku. No, pojďte blíž, Janku, ať vás vidí. Jste byl v divadle? Ano. Líbila jsem se vám? Ano. Umíte mluvit něco jiného než ano? Ano. Až syn je hloupý. Stydím se za to. Bertí, kde jsem? Za včerejší večer. Děkuju za kytku a děkuju, že jsi přišel. Líbila jsem se ti? Nelíbila. Váš zpěv až bolí je příliš dokonalý a přitom... No. Vy se přitom nudíte. Je to nadlidské, co dokážete, je to omračující, ale... vám je strašně nudno, jako by vás záblo. To není pravda, byla jste úžasná, hotová strada. Jste slyšel stradu? No, to... Strada pískala, to nebyl žádný hlas. Ale vždyť strada zemřela už před 100 lety. No tím hůř, měl byste ji slyšet. Strada, co pořád máte s tou stradou? Prosím, za promínky já ji samozřejmě neslyšel, ale podle historie... To... Historie lže. Strada pískala, korona měla knedlí, Guchary byla husa a Faustína dýchala jako mě. To je ta vaše historie. Prosím, v tom oboru, co se týče hudby... Jen když nesaháte panu Vítkovi na francouzskou revoluci. Nač? Na francouzskou revoluci, to je jeho koníček. No, na ní mám. Nevím, kdybyste se ho třeba zeptala na občana Marata. Mara, nebyl to ten poslanec, co se mu tak strašně potili ruce? Ale to není pravda, to... Měl ruce jako ropucha, já vím. To prosím, to je omyl, to není o něm nikde psáno. Já to snad vím, ne? A jak se jmenoval ten velký od Neštolic? Který, prosím? No ten, co mu sekli hlavu. Danton? Ten byl ještě horší. Proč? Že na dobro zkažené zuby, degutantní člověk. To prosím, tohle já nedovolím. Takhle se nesmí mluvit, Danton. Danton, prosím za odpuštění, ale Danton neměl zkažené zuby. A i kdyby, tak na tom docela nic nezáleží. Docela nic, já prosím. Jak tože nevřít? Je to degutantní? Ne, prosím, to já nepřipustím. Takhle se nesmí mluvit. To by, prosím za odpuštění, ale to by pak nezbylo nic velkého v dějinách. Taky nikdy nic velkého nebylo. Cože? Nebylo nic velkého, já to znám. Ale přece Danton... Tak podívejte se, ten člověk se chce se mnou hádat. To je od něho nezdvořilé. Ne, ale hloupé. Mám sem přivést ještě pár lidí, abyste jim mohla říkat hrubosti? To není potřeba, přijdou sami, přilezou po čtyři. Pojďme odtud, Janku. Ne, párek, ti dva? Jestli pak už spolu byli v ráji. Jak, prosím? Jestli už spolu něco měli. Proboha, ne. Ale jděte, vy byste jim to nepřáli. Kristo, že to není pravda. Děti, jak si můžeš ale něco meč, ty hloupá, co nebylo, bude. Ale ani to nestojí za to. A co tedy stojí za to? Nic. Vůbec nic. Dovolte, prosím. Drahá slečno, dovolte, abych... Drahá slečno, kdybyste věděla, račte odpustit. Co se mu stalo? Jste jí tak podobná. Komu? Eugenii Montes. Já ji totiž znal. Bože, vždyť je tomu 50 let. Co je to za člověka? Auchendorf, slečno. Drahá slečno, v
Včera v divadle jsem myslel, že je to ona. Ten hlas, oči a čelo. Drahá slečno, smím vám dát tady tu kytičku? Děkuji, můj milý, a sedněte si. Bertíku, židli. Já přinesu. A vy, pánové, posaďte se taky. A Bertík si mi může sednout na klín. Příliš laskavá. Nechceš postoj. Krásná a božská slečno, na kolenou vás prosím za odpuštění. Proč? Jsem starý blázen. Co vám je po nějaké dávno mrtvé ženě? Je mrtvá? Ano. To je hloupé. 50 let. Já jsem jí totiž miloval tehdy před 50 lety. Říkali jí chytána. Víte, cikánka. A ona byla cikánka. Říkali jí La Chula Negra. Totiž tam dole v Andaluzii. Já jsem byl totiž tehdy na vyslanectví v Madridě, račte rozumět, 1870. Víte to, že zpívala a tančila na trzích? Ole! Bože, jak po ní bláznil celý svět. Vája chytána a do toho kastaněty. Račte rozumět. Já byl tehdy mlád a ona byla... Cikánka. Ano, ano, zcela správně. Cikánka. Nic než oheň. Bože, to se nezapomene, to se nezapomene. Věřila byste, že se člověk potom už nevzpamatuje? Já jsem pak zůstal pro celý život jako pitomý. Já jsem totiž... Idiot, slečno. Hauk, idiot. Dali mě pod kuratelu, abyste věděla. Já jsem... Bože, jak se to říká? Slabomyslný. Ano, ano. Zcela správně. Slabomyslný. Všecko jsem nechal tam u ní. Já už jsem pak nežil. To byla jen dřímota. Vája, querida. Salero, mi Dios, jak se jí podobná. Eugenia, Eugenia. S Bohem, Maxi. Polipni. Jak prosím? Pésame, bobo, pobáso. Jesús, mil veces, Eugenia. Animal, un besito. Eugenia, musa negra, niña, querida, carísima. Chiste, tonto. Vendré, vendré, mis amores. Vaya, caramba, vaya, sí, fuera. Sí, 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 Eugenia. Další, kdo mi co chce? Prosím, za prominutí, ale kdybyste... Ráčila podepsat tady pro Kristýnku svoji fotografii. Je to hloupost, ale Kristýnce to udělám, pero? Ano, prosím. Prosím. Tak. Tisícere, díky. S Bohem. Další. Až budete sama. Prosím, jen okamžik. Chcete něco? Patrik. Tak ven s tím. Chtěl jsem se vás jenom zeptat, je-li vám náhodou známo jedno jméno. Které? Makropoulos. Cože? Jméno Makropoulos. Ne. Ne, to je... Poprvé, co to jméno slyším. Jděte všichni pryč, jděte! Lituji nespoň. Vy ne! No co se Janek tak omámil, ať už jde. A co ty tu chceš? Musím s vámi mluvit. Teď nemám čas. Musím s vámi mluvit. Teď nemám čas, můj milý Bertíku. Přijď později, ano? Přijdu. Konečně. Promiňte, slečno, nevěděl jsem, že se vás to jméno tak dotkne. Co víte o věci Makropoulos? Ale na to se přece ptám já vás. Co víte o věci Makropoulos? Především, slečno, dovolte mi důvěrnou otázku, snad příliš důvěrnou.
Máte nějaký zvláštní zájem na osobě pana Gregora? Ne. Záleží vám tuze na tom, aby to vyhrál? Ne. Děkuji vám. Nechci vyzvídat, odkud víte, co všechno je v zamčených skříních mého domu. Je to patrně vaše tajemství. Ano. Dobrá. Věděla jste, že jsou tam ty jisté dopisy, věděla jste, že je tam Prusův odkaz, dokonce pod pečetí. Mimochodem řečeno, věděla jste, že tam je ještě něco? Co, vy jste tam něco našli, co to je? Nevím, na to bych se sám rád zeptal. Je to jen zapečetěná obálka a na ní napsáno rukopisem Ferdinanda Pruse. Do rukou mého syna Ferdinanda, toť vše, bylo to vedle té závěti. Vy jste tu obálku neotevřel? Ne, nepatří mě. Tak mi dejte. A proč vám? No, protože ji chci. A protože mám na to jakési právo. Smím vědět, jaké? Ne. Dáte mi ji? Ne. Tak mi ji dá Bertí, konec konců to patří jen. To se ukáže. Řeknete mi, co je v té obálce? Ne. Co víte o věci Makropulos? Pardon, slečno. Co víte o té běhně, kterou nazýváte Elian McGregor? Dovolte! Četl jsem její dopisy. Úžasně vášnivý typ. Jsou tam narážky na pravzvláštní intimnosti. Nejsem mladík, slečno, ale přiznám se, že nejhorší Rue nemá v sobě tolik zkušeností v jistých věcech, jako ta galantní dívka. Chtěl jste říci nevěstka, ne? To nestačí, slečno. Snad vás zajímají právě ty intimní podrobnosti? Možná. Víte, co bych rád věděl? Hmm. Jaká jste v lásce? Ty, co se vás zajímají ty intimní podrobnosti? Možná. Já vám připomínám takovou Elian. Bůh uchovej. No tak. Byla dobrodružka, byla prostopášná, nic víc. Jak se opravdu jmenovala? Elian McGregor, máte to na těch dopisech. Pardon, tam je jenom E.M. To samozřejmě znamená Elian McGregor. To může samozřejmě znamenat lenacos, například Emilie Marty, nebo Eugenie Montes, nebo tisíce jiných jmen. Ano, je to Elian McGregor Skotka. Nebo spíš Elina Makropulos, řekyně z Kréty. Jak jste se to dověděl? Velice prostě. V té závěti je řeč o jakémsi Ferdinandovi, narozeném v Loukově 20. listopadu 1816. To bylo včera. A dnes ráno ve 3 hodiny mě loukovský děkan v košili vedl do matriky. Chudák svítil mi na cestu Lucernou a tam jsem to našel. Matriční zápis, tohle. Nomen infantis, Ferdinand Makropulos. Dies nativitatis 20. listopad 1816, tchórus nemanželský, otec vynechán, mater Elina Makropulos, řekyně z Kréty. To je vše. Nic víc. Ne, nic víc, ale tohle stačí. Chudáček Gregor, teď bude Loukov patřit vám, že? Aspoň pokud se nepřihlásí nějaký pan Makropulos. A ta zapečetěná obálka? Bude pro něj dobře uložena. A když se nepřihlásí žádný Makropulos? Pak zůstane prostě zavřena a nikdo ji nedostane. Tak se přihlásí Bertík Gregor. Protože Elian McGregor a Elina Makropulos byla jedna a ta samá osoba, rozumíte? Dokonale. A Ferdinand Gregor byl její syn. No ano, vždyť vám to říkám. A proč se tedy nejmenoval Makropulos? No, protože Elian chtěla, aby to jméno zmizelo ze světa. Ta Elina Makropulos byla má teta. A vaše teta? Ano, sestra mé matky, a teď víte vše. Zajisté, a tím se také všechno velice prostě vysvětluje. Tak vidíte. Škoda jen, že to není pravda, slečno Martyová. Chcete říct, že lžu? Bohužel.
Kdybyste řekla, že byla prababičkou vaší tety, bylo by to aspoň trochu pravděpodobnější. Máte pravdu. S Bohem. Smím vám někdy jindy projevit svou nesmírnou úctu. Děkuji. Moment. Zač byste mi tu zapečetěnou obálku prodal? Jak prosím? Já ji koupím. Koupím ty dopisy, dám, kolik budete chtít. Pardon, slečno. O tom nemohu jednat tady a s vámi. Prosím, pošlete za mnou někoho jiného. A proč? Abych s ním vyrazil dveře. Co je vám? Unavena. Mluv tiše. Tiše? Varuju vás. Budu-li mluvit tiše, nebudu vědět, co mluvím. Budu vám říkat bláznivé věci, slyšíte, Emilie? Zakažte mi mluvit tiše. Já vás miluju. Jsem posedlý. Miluju vás. Vy se nesmějete. Myslel jsem, že vyskočíte a dáte mi pohlavek. Byl bych vás miloval tím zběsilej. Miluju vás! Co pak spíte? Je zima, Bertíku, dej pozor, ať nenastyneš. Miluju vás! Jste ke mně zprostá, ale to mi dělá rozkoš. Hrozím se vás, ale i to je rozkoš. Chtěl bych vás škrtit, když mě ponižujete. Chtěl bych. Jsem blázen, Emilie. Asi vás zabiju. Je vás něco odporného, ale i to je rozkoš. Vy jste zlá, sprostá, strašná, bezcitré zvíře. Nejsem, Bertíku! Jste! Nic vám ničím není. Studená jako nůž, jako byste z hrobu vstala. Poslyšte to zvrhlost vás milovat. A já vás miluju. Emilie, já vás miluju, až bych si rval maso z těla. Jak se ti líbí jméno Makropulos? Přestaňte. Nedrážděte. Nechal bych si život stát, abych vás dostal. Emilie, budete si moci se mnou dělat, co budete chtít. Cokoliv neslýchaného, opravdu. Jsem ztracený člověk. Bertíku, já chci, abys byl hrozně bohatý. Budete mě milovat. Přestaň! Já chci, aby zdědil, aby si zdědil ty řecké papíry, co má Prus. Budete mě milovat. Nikdy, rozumíš, nikdy. Já vás zabiju. Kdybych ti řekla tři slova, tak je po všem. Bych mě chtěl zabít. Vidíš na krku tady tu jizvu? A mě taky chtěl jeden zabít a já se ti tady nebudu slíkat do ná, abys viděl, co jich mám těch vašich památek. Co pak jsem jen pro vaše zabíjení? Já vás miluju. Tak se zap, hlupáku, to toho bude, he krávu, s tou vaší láskou. Kdybys věděl, jak jsem unavená, kdybys věděl, jak je mi všecko jedno, kdybys Tak pojďte, Emilie, odjedeme. Nikdo vás nikdy nemiloval tolik jako já, opravdu. Já vím. Ve vás je něco zoufalého. Emilie, jsem mladý, jsem silný, mohu vás zaplavit láskou. Vy zapomenete a pak mě odvrhněte jako slupku. Slyšíte, Emilie? Co to děláte? Spí. Jako opilec. Děláte si blázna?
Nikdo tu není. Ne! Janku, pojďte sem. Chtěl byste pro mě něco udělat? Něco velkého, nějaký hrdinský kousek? Ano, prosím. Budete za to něco žádat? Ne. Tak pojďte sem. Váš otec má někde doma zapečetěnou obálku a na ní je napsáno do rukou mého syna Ferdinanda. Má někde v pokladně nebo na stole, rozumíte? Ano, prosím. Přineste mi. Dám jí, táta. No nedá, to mu ji musíte vzít. Ale to nejde. Chlapeček se bojí táty. Já se pokusím. Jistě? Nenamáhej se, Janku, je v pokladně. Táto. Jdi. Táto. Už zase. Hleďme, slečno, náhoda. Myslel jsem, že brousí kolem divadla kvůli své Kristýnce a zatím... A proč vy jste brousil kolem divadla? Čekal jsem. Na vás. Tak mi dejte tu obálku. Není moje. Přineste mi. Kdy? Dnes v noci. Platí. Okradla jste mě. Studená jako led. Jako bych v ruce držel mrtvou. A proto jsem zpronevěřil cizí papíry. Je mi líto, že jsem vás poznal. Nevím, co jsem vám vlastně dal. Snad to mělo nějakou cenu. Ale i kdyby to mělo jen tu cenu, že to bylo zapečetěné, že jsem to neznal... Prosím, slečno, není tady pán Prus. Co je? Je tady sluha pana Pruse, že s ním musí mluvit, že mu něco nese. Jak u čerta ví. Řekněte, ať počká. Prosím. Ne! Zůstaň. Tak dělej. Bože, to jsem se lekla. Pro mě přiběh portýr, že je tu ten sluha, že chce k vám. A on mám ten sluha, je zrovna bez sebe, ani mluvit do, nemůže do mě, jako když střelí. Něco se muselo stát, slečno. Pozor, taháš. A bledý je jako stěna ten sluha. Já se tak lekla. To je velký pán, že? Já bych hrozně ráda věděla, co se stalo. No, slečno, kdybyste viděla, jak se ten sluha třás a v ruce měl nějaké psaní, či co? Neměla bych jít poslouchat. Ale proto si nedám trhat vlasy. Běž, běž, běž. Janek se zastřelil. Je mrtev. Našli u něho tenhle dopis. Je na něm krev. Jak mohl vědět, že jsem tady? Proč mi to poslal sem? Myslíte, že? Proč to udělal? Proč se zabil? Nechcete si to vy přečíst dříve? Ne. Proto tedy. Miloval vás. Tak hloupě, tak nesmyslně se zamiluje. Viděl mě jít k vám. 2 hodiny čeká u vrat. Pak jde domů a... Byl jsem k němu tvrdý. Nikdy jsem ho nepohladil, nikdy nepolaskal, nikdy nepochválil. A když mě to táhlo, abych ho aspoň políbil, myslel jsem, ne, ať je tvrdý, tvrdý jako já, tvrdý pro život. Co to děláte? Češu se. Proboha. Snad jste nepochopila. Janek vás miloval, zabil se pro vás. Tolik lidí se zabíjí. A vy se můžete česat? A mám běhat rozcuchaná? Pro
vás se zabil, slyšíte? Pro vás asi taky, ne? Pan Haukšendorf, prosí, slečno. Ať vejde. Prosím. Vy ho přijmete teď přede mnou. Jděte zatím vedle. Vy. La. Ustrojte se, Eugenia. Jedeme. Kam? Domů. Do Španěl. Má žena neví nic. Už se k ní nevrátím. Blázníš, co bych tam dělala. Ole, tančila přece. Vy budete tančit a já budu tleskat do dlaní. Aj salero. Vaya querida. La. Kdo to tady pláče? Nikdo. Jako by někdo plakal. Mužský hlas? Někdo vedle bydlí, zemřel mu synčice. To je smutné. Vidíte, co sebou vezu? Šperky. Matildiny šperky. Matilda je má žena, víš? Je stará. Je ošklivé být star. Já už byl taky star. Ale co jste se vrátila vy? Či kritika? Mně je 20 let. Nevěříte. Sí, senor. A vy jste taky nezestárla. Poslyšte, člověk nemá stárnout. Víte, že blázni mají dlouhý věk? Oh, já budu dlouho živ. A pokud člověka těší milovat, začneme nový život. Zase od 20. Rozkoš, jen si vzpomeň. Všecko ostatní je nic. La. Pojedeš, cikánko? Sí, senor. Jen pojďte dál, pánové, nebojte se. Dobrý den, pane Gregore. Dobrý den. Jak se vede, pane doktor? Pertíku. Víte, co se stalo? Toho chlapce máte na svědomí vy, rozumíte? A proto sem taháš tolik lidí s advokátem? Nejenom proto. A prosím, abyste mi netykala. Co tady chceš? Uvidíte. Jak pak se vlastně jmenujete? Ty mě vyslýcháš. A kde pak, slečno? To je jen přátelská beseda. Ukažte Vítku. Podepsala jste slečně Kristince tuhle fotografii? Je to váš podpis? Je. Výborně. A račte dovolit. Poslala jste mi včera tuhle tu listinu. Je to vlastnoruční prohlášení jakési Eliany MacGregor, že je matkou Ferdinanda Gregora, datum 1836. Je to pravé? Je. Ale psáno je to alizarinovým inkoustem. Bylo to psáno včera, rozumíte? A k tomu touže rukou, která podepsala tuhle fotografii, náramně zvláštní písmo. Jakoby řecké na mou duši. Například tahle ta alfa. Psala jste tu listinu nebo ne? Přísahám, že to psala Elian MacGregor. Kdy? Včera ráno? Ale na tom nezáleží. Ale záleží, drahá slečno, hrozně moc na tom záleží. Kdy zemřela Elian MacGregor? Ale jděte, pánové! Už vám neřeknu ani slovo. Prosím, ukažte mi tu listinu. Vy jste tady? Pro pána. Tu listinu, prosím. Vy? Děkuji.
Co tu dělal? Mluvte! Ale jakým právem? Právem toho, kdo šílí. Ta listina je pravá. Psala to řekně Elina Makropoulos. Je to táž ruka jako na mých dopisech, nesporně. Ale ty přece psala... Elina Makropoulos. Žádné Elian McGregor nebylo, pánové, to je omyl. Dole je auto. Buď to pojedete se mnou do hranice, nebo... Tak na to spočítaj. Buď já, nebo policie, pojedeš? Ne. Pánové! Pánové, ještě nám slečna Martyová nehodlá to a ono vysvětlit, budeme tak smělí a prohlédneme si sami její zásuvky a zavazadla. O, na to nemáme právo, Gregor. Mám na to zavolat policii? Míju si ruce. Račte dovolit, pane Gregore, ale jako kavalír. Pane, za dveřmi čeká váš doktor s detektivem, mám je sem pozvat? To ne, no tak. Prosím. Ale... Pan Prus jistě... Dělejte s tou ženou, co chcete. Výborně, pane Prus. Výborně. Začneme! Ne! Pozor! Je to nabité, já někoho zavolám? Vyřídíme si to sami. Prosím, pánové. Maxi, ty to nedovolíš! Co mám dělat? Doktore, už jsem přece čestný muž, vy nemůžete... Ale směli tu slečno, že se mýlíte, ale já jsem taškář a světový lupič, já jsem totiž Arsène Lupin. Bruce, vy jste přece gentleman, vy nemůžete... Prosím, abyste na mě nemluvila. Tady je něco pro vás, Vítku, prýma lahutkové patrý, chcete je rozstřídit? Ne, to nejde, prosím vás, slečno, abyste se nehýbala, jinak bych byl nucen vám nebezpečně vyhrožovat na těle, paragraf 91 trestního zákona. To jste advokát! Přišel jsem na chuť zločinectví, myslím, že jsem k tomu měl talent odjakživa. Člověk teprve k stáru pozná své pravé poslání. Prosím, zapomínajte se, paní Martyová. Kde budete spát? Čepa jste už u sobě. Tady, prosím. Vás úžasné svěžecké síly. Tady dále vynikl nádherný zjev. Výkon ojedinělý v dějinách naší opery a snad operního umění vůbec v dějinách slečna Tomáška. Ne, přestaňte! Dívejte, pečetítko s iniciálami EM, stejné na listině Elian McGregor. Ukažte. Pro pána Vítku, tady je letopočet 16. Je to pečeť Eliny Makropoulos. Pane Houku, neznáte tenhle medailon? Je na ně, myslím, váš velevážený bývalý erb. Ano, to jest, ale vždyť jsem jí to sám daroval. Kdy? No tehdy ve Španělích. Před 50 lety. Komu? No přece jí samotné. Eugenii Montes. Cestovní pas Elza Miller 79. Úmrtní list Eliany McGregor datum 1836. Koukejme, pánové, tady to máme všecko páté přes deváté. Počkejte si, my vám to hezky srovnáme. Podle men. Jekaterina Myškin, kdo je zas tohleto? Jekaterina Myškina byla ruská zpěvačka ve 40. letech. Pánové, to je zajímavé, to je zajímavé. Vždycky začáteční písmeno EM. Patrně slečna sbírá jen ty iniciály. Speciální záryba, že? Pánové, pánové. Meine Liebste. Liebste. Ne! Ne! Ne, ne, to nečtěte, to jsou moje dopisy! Já vám povím všecko, všecko, než se budete ptát. Opravdu? Přísám. Tak vás tedy prosíme, slečno, milionkrát za odpuštění, že jsme vás k tomu museli donutit takhle. Budete mě soudit. Chraň Bůh, docela přátelský hovor. Já chci, abyste mě soudili. Ach tak, jenom vyhovíme v mezích své kompetence, prosím. Ne. To tady všecko musí vypadat jako u soudu. Kříž, Bible, svíčky a takové věci. A máte pravdu, ještě něco? Ano, a teď mě dovolte, abych se najedla, ustrojila. Já nemůžu stát takhle před soudem. Správně je třeba důstojné a náležité úpravy. Komedie. Ticho, nezlehčujte soudní akt.
Žalovaná, povoluje se vám 10 minut. Stačí to pro vaši toaletu? Jste se zbláznil aspoň hodinu. Tak tedy půl hodiny k přípravám a rozjímání, než se objevíte před soudem. Pošleme vám komornou. Jděte. Jdu za Jankem. Ale vraťte se za půl hodiny. Doktore, nemohl byste být aspoň chvilku vážný? Ticho, já jsem ohromně vážný, Gregore. Vím, co na ní působí. Je to hysterka. Vítku, pojďte sem. Prosím. Skočte do pohřebního ústavu, ať sem pošlou krucifix, svíčky a nějaké černé sukno. Dále Bibli, no a takové ty krámy. A řekněte Kristýnce, ať pro nás vypůjčí v divadle nějaké kostýmy a přinese je sem. Ano, prosím. A sežeňte nějakou lebku. Lidskou? Lidskou nebo hovězí, na tom nezáleží. Jen když bude představovat smrt. Prosím. No, Marty by už mohla přijít. Proboha, snad nevypila nějaký jed. A nesmysl. Ta se má příliš ráda. Prosím, prosím. Nemohli byste mě ušetřit téhle frašky? Ne, ne. Musíte být potamten. Je to jako pohřeb. Pokoj mrtvý. Odejměte jí tu láhev! Ne! Nebo nebudu mluvit! Vy vypadáte jak moje bráci. Martí, já to nevydržím. Já prasknu. Žalovaná, chovejte se slušně, mluvte, až se soud otáže. Vaše místo je tady. Můžete sedět. Prosím veřejného žalobce, aby přednesl žalobu. Já chci přísahat. Žalovaný nepřísahá. Žalovaná, řečená Emilia Marty, zpěvačka, je obviněna před Bohem i námi, že se dopustila podvodu a padělání listin za účelem zištným. Čím se jinak provinila proti veškeré důvěře a slušnosti, proti životu samotnému, nenáleží řádu lidskému. Nechci to vyřídí před soudem strašnějším. Má někdo poznámku k žalobě? Nikdo? Přistoupíme k vyslechu. Žalovaná, staňte.
Jak se jmenujete? Já? Ovšem, vy. Jak se jmenujete? Elína Makropoulos. Prosím? Elína Makropoulos. Rozená kde? Na Krétě. Kdy? Kdy? No jak jste stará? Kolik byste řekli? Řekněme 30, ne? Prosím, přes 30. Přes 40. Ty huso! Dávejte se slušně k soudcům! Co pak vypadám tak staře? Bůh uchovej. Tedy rozená kdy? Kdyže? 1585. Roku 85, tedy stará 37 let. 337 let, prosím! Já vás vyzývám útkrivě, abyste mluvila vážně! Jak jste stará? 337 let! To už přestává. Daj ty ruce pryč! A kdo byl váš otec? Hieronymus Makropoulos, osobní lékař císaře Rudolfa II. Jak se opravdu jmenujete? Elína Makropoulos. Byla Elína Makropoulos, souložnice Josefa Pruse z vašeho rodu. Ale to jsem já. Jak to? Já jsem byla milenkou Pepy Prusa, když jsem si měla toho Ferry Gregora. A Elian MacGregor? To jsem taky já. Neříkejte. Já jsem tvoje prababička, ano? Nebo co? Ferry byl můj kluk, rozumíš? Který pak Ferdy? Ferdinand Gregor! Ale on je v matrice jako Makropoulos. Protože tam jsem musela říct pravdu. Zajisté. No a kdy jste rozená? 1585, Christos, soterejte mi už s tím pokoj. Račte dovolit, vždyť vy jste přece Eugenia Montes. Jo, to jsem byla, Maxi. Ale to mě bylo teprv 290 let. Já jsem byla taky Jekaterina Myškina, Elza Miller a já nevím, co všecko. Mezi váma se nedá žít 300 let pod jedním jménem. A vy jste, prosím, žila také v 18. století? To dá si rozumět. A znala jste snad osobně Dantona? Znala, degutantní člověk. A jak jste mohla znát obsah zapečetěné závěry? Asi, že mi Pepi ukázal, než ji zapečetil, ne? Abych to jednou řekla tomu hloupýmu Ferry Gregorovi. A proč pak jste mu to neřekla? Protože jsem se čerta starala o svý mladý. Ale miláčku, já už dávno nejsem dáma. Měla jste, prosím, vícero dětí. Co? Já nevím, asi 20. Člověk si někdy nedá pozor. Nechcete se někdo napít? Maxi. Já mám strašnou žízeň, víš? Já si schořím. Tedy ty dopisy, podepsané EM, jste Josefu Prusovi psala vy? Psala. Ale Pepi věděl, kdo jsem. Pepi mu jsem řekla všecko, protože toho já jsem měla rád. Okay. Ale tebe taky, Maxi, ale Pepi! To jsem měla nejradši ze všeho. I proto jsem mu taky půjčila věc Makropoulos, když tolik chtěl. Co jste mu půjčila?
Věc Makropulos. Co je to? To je ta zapečetěná obálka, co jsi mi dneska vrátil, ne? Já ti nedám! To je má! On si myslí, že mi šlo o jeho hloupej proces, já kašlu na to, že jsi můj. Já nevím, kolik mých harantů běhá po světě. Já jsem musela dostat tu zapečetěnou obálku. Já jí musela mít. Proč? Že já stáru. A já už jsem na konci. A já to musím zkusit znova. Sáhni si na mý ruce jak ledovať. Sáhněte si na mý ruce jak ledovať. Kriste, prosím, co je to věc Makropulos? Co? Tam je napsané, jak se to dělá. Co? Aby byl člověk 300 let živ, 300 let mlád. To napsal můj otec pro toho císaře Rudolfa II. Někdo? Co je to? Nic, kokain nebo co. O čem jsem to mluvila? O císaři Rudolfu. Jo? No? To byl... Hroznej nemral. To já bych vám o něm mohla vykládat věci. Prosím, neodbočovat. No. Když začal stárnout, tak pořád hledal elixír života, aby byl zase živ a mlád. Tak mu otec napsal to kouzlo. Ale císař se bál. Ten řekl, zkus to nejdřív na své dceři. A to jsem. To otec na mě zkusil. Oni tomu říkali kouzlo. Ono to bylo něco úplně jiného. Co to bylo? Ne, to já nemůžu říct, já to nesmím. Ale ležela jsem v horečce, ale uzdravila jsem se. A císař? No co císař, nic? Ten se dopálil, jak pak se mohl přesvědčit, že budu žít 300 let? Tak dal mého otce do věže jako podvodník a jsem utekla se vším, co napsal někam do Uher, nebo... Nevím, neřeknu ani slovo, nevím! Opila! Au! Proč jste padělala rukopis Eliany McGregor? Já sama jsem Elian McGregor! Nelžete, vy jste Emilia Marty, rozumíte? Ano, ale teprve 12 let! Je to v protokolu, vy jste se přiznala! To není pravda! Jak se jmenuje váš spoluviník? Není žádný! Nezapírejte, my víme všecko! Kdy jste se narodila? 1885. Tak, a teď to vypijte až do dna? Ne. Musíte? Ne! Rychle, ne! Až do dna! Mě se točí. Jak se jmenujete? Mně je zle. Jak se jmenujete? Nelžete. Víte, kdo jsem? Já jsem kněz. Jak se jmenujete? Bože, přijmi duši své nehodné služebnice Emilie Marty in seculorum amen dokonáno. Vstaň! Kdo jsi? Prokletě, nelže! Doktore! Vy jste ji otrávil! Doktore! Trochu. Doktore! Dobrý večer. Pane Houku, čekáme na vás už hodinu. Počkat, doktore, nejdřív tohle. Udloba? Potrava. Čím? Uložte ji někam na černou kávu rychle. A s tímhle do lékárny. Haló, Lizičko! Ano, prosím.
Slečna by chtěla černou kávu, ohromně silnou černou kávu. A jak pán ví, to se pozná po svých lesy. Gregore, jakožto její nejbližší příbuzný, odneste ji někam. A Kristýnko s tímhletím skočila do lékárny. No rychle, rychle, po svých lesy. No. Pojďte domů, pane Hauku, dovedu vás. Ach jej, my tu máme takovou vážnou poradu, že račte mě ještě vynechat, já jistě. No dobře, ale někdo tady na vás za dveřmi čeká, tak žádné hlouposti, staroušku, nebo... Služební, pánové. A jsem zatracený. Něco na tom je. To vím. Proto jste ji ještě nemusel opít. Já, pánové, neračte se smát, ale já jí docela věřím. Vy taky, Pluse? Úplně. Já taky. Víte, co to znamená? Že Gregor dostane Loukov. Je vám to tuze nemilé, Pluse? Nemám už dědic. Prosím, jak jí je? Trochu líp. Pokousáme přitom jako zvíře. Víte, že já jí docela věřím? Bohužel my taky. Pane bože, 300 let, 300 let. Pane, naprostou diskrétnost, víme? Pane, a teď rozum do hrsti. Co s tím uděláme? S čím? S věcí Makropulos. Je to někde recept na 300letý život. Můžeme ji dostat do rukou, rozumíte? Má ho za ňadry. I odtamtud ho můžeme dostat. Pánové, pánové, je to věc nedomyslitelného dosahu. Co s tím uděláme? Docela nic. Recept patří mně, já jsem její dědic. Dokud je živa, nejste žádný dědic a může být živa ještě 300 let, bude-li chtít, ale my to můžeme dostat, rozumíte? Pod vodem? Dejme tomu. Ale je to něco tak důležitého pro nás a pro veškerenstvo, že... Pánové, vy mi přece rozumíte, ne? Mám jí to nechat? Co pak z toho má mít prospěch jen ona? Kdo to dostane? Především její potomci! Holenku, takových by se našlo. S tím se moc neohánějte. Dejme tomu vy, Pruse. Kdybyste tu věc měl v rukou vy, půjčil byste mi, víte, abych já byl živ přistále? Ne. Tak vidíte, pánové, musíme se nějak dohodnout mezi sebou, kdo to dostane. Zveřejníme věc Makropulos. No. Dáme jí všem, dáme jí lístky. Všichni mají stejný nárok na život. Vždyť žijeme tak krátce. Co člověk udělá za těch 60 let života? Čeho užije, čemu se naučí? Nedočkáš se ovoce stromu, který si zasadil. Nedoučíš se všemu, co už lidstvo znalo před tebou. Pro pána krále, Vítku! Neměl si pokdy pro radost a neměl si pokdy pro myšlenku a neměl si pokdy pro nic, než pro tu schaňku za kusem chleba. Člověče, vy mě chcete rozbrečet? Umíráme nebo... jako zvířata. Kriste Ježíši, co jiného je nesmrtelnost, co jiného je posmrtný život, nežli strašlivý protest proti krátkosti života. Nikdy a nikdy se lidstvo nesmířilo s tou zvířecí porcí života. Nemůže to připustit. Dejme všem 300 let života. Bude to největší událost od stvoření člověka. Bude to nové a definitivní stvoření člověka. Bože, co se dá z člověka udělat za 300 let? 50 let být dítětem a žákem. 50 let poznávat svět a vědět vše, co je. 100 let užitečně pracovat pro všecky. A potom 100 let, když vše jsme už poznali, žít v moudrosti, vládnout, učit a dávat příklad. O, jak cenný by byl lidský život, kdyby trval 300 let. Nebylo by válek, nebylo by té ohavné schánky, nebylo by strachu a sobectví. Děkuju pěkně, 300 let být oficiálem nebo plést punčovky, co? Člověče, většina užitečných lidských povolání je možná jenom z nevědomosti. Podívejte se, Vítku, právnicky a hospodářsky je to absurdní. Náš společenský systém je prostě založen na krátkověkosti. Vemte si například... Smlouvy, pojistky, platy, penze, dědické právo, já nevím, co všecko. A manželství? Holenku, nikdo se nebude ženit na 300 let. Nikdo neudělá smlouvu na 300 let, člověče. Teď vy jste anarchista. Ještě dovolit, pak by se po 300 letech mohl každý omladit znova. Tak a žil by fakticky věčně, to prostě nejde. To by se prosím mohlo zakázat.
Po třech z těch letech by už každý musel umřít. Tak ho vidíte, ze samé humanity by zakazoval lidem žít. Račte odpustit, já myslím, že by se ten recept dal rozdělit na dávky. Jak to? Račte rozumět, na léta. Jedna dávka, 10 let života. 300 let je trochu moc, to by někdo snad ani nechtěl, ale 10 let by si koupil každý člověk, že? Tak, a my bychom si založili velkoobchod s léty. Lidi, to je nápad, já už vidím ty zakázky. Pošlete nám obratem 1200 let života v lidové úpravě, kona spol. Express 2 miliony let, FF Prima A, luxusní balení, filiálka Vídeň. Prosím, já nejsem obchodník, ale když už je člověk star, koupil by si rád trochu života, ale 300 let je trochu moc. Pro poznání ne. Prosím, poznání si nikdo nekoupí. Ale 10 let rozkoše, to a rád je. Tak je ta káva, prosím. Děkuju. Prosím. Lojzičko, jak dlouho bych chtěla být živa? Tak ještě 30 let. Víc ne? Ne. Co bych s tím dělala? Děkuju. No. Tak to vidíte. Vítku. Pánové, zvláštní náhoda nám dala do ruky jisté tajemství. Jde tu patrně o prodloužení života. Řekněme, že je to možné. Nikdo z nás toho, doufám, nemíní použít jen pro sebe. To právě říkám, musíme prodloužit život všech. Ne jenom život silných, život nejschopnějších. Pro obyčejnou lidskou chamrat je i ten jepičí život příliš dlouhý. Dovolte. Malý pitomý člověk vůbec neumírá. Malý člověk je věčný bez vaší pomoci. Malo se plemení bez odechu jako mouchy nebo myši. Jenom velikost umírá, jenom síla a schopnost umírá, neboť se nenahradí. Je v našich rukou ji udržet. Můžeme založit aristokracii dlouhověkosti. Aristokracii, slyšíte ho? Chov magnátu života. Tak jest. Jen ti nejlepší jsou nejpotřebnější pro život. Jen vůdčí plemení výkonní muži. Nemluvím vůbec o ženách. Ale je na světě 10 nebo 20 000 mužů, kteří jsou nenahraditelní. Můžeme je udržet. Můžeme je přivést k nadlidskému rozumu a nadpřirozené moci. Můžeme vypěstit 10 nebo 100 000 nadlidských tvůrců a vládců. Chov magnátu života, tak co? Tak jest výběr těch, kteří mají právo na neomezený život. A prosím vás, kdo by ty vyvolené jmenoval? Vlády, plebisci, švédská akademie? Ne, žádné blbé hlasování. Z ruky do ruky by odevzdávali život nejsilnějším. Vládcové hmoty vládcům ducha, vynálezci vojákům, podnikatelé despotům. Byla by to dynastie pánů života. Dynastie nezávislá na jakékoliv civilizované lůze. Ne, až by si ta lůza přišla pro své. A co na to? Čas od času bych pár zabila. Revoluce, to je právo otroků. Ale jediný možný pokrok světa je nahradit malé a slabé despoty silnými a velkými despoty. Privilegovaná dlouhověkost. To je despocie vyvolených, to je vláda rozumu, to je vláda nad lidmi. Dlouhověcí se stanou nespornými vladaři lidstva. Poslyšte, Pruse, patřím k těm nejlepším vyvoleným, dejme tomu já. Ne, ale vy ano, co? Pánové, nechme zbytečných řečí. Tajemství dlouhověkosti je majetkem rodiny Makropulos. Nechte jí, ať si s tím dělá, co jí libo. Jak to, prosím? Toho receptu užijí jen členové rodiny, jen ten, kdo je potomek Eliny Makropulos. Ať je to, kdo je. Tak. A budeš jít navěky jen proto, že se vyhnul z nějakého pobudy nebo barona? Perverzní, hysterické, bláznivé ženské, panečku, to stojí za to, tahle rodinná záležitost, co? Všechno, doktore, vše jedno. Máme čest znát jednoho pána z rodiny, je to, odpuste miláčku, ale čert ho vem. Zkrátka, degenerovaný subjekt, čistá familie, co? Jak libo, doktore, jak libo. Ať jsou to třeba blázni nebo paviáni. Ať jsou zvrhlí, zatížení, idioti nebo pitomci, ať jsou třeba zlo samo, na tom nesejde, bude to jejich!
na chvíli odešla. Jak je vám? Hlava bolí. Pusto. A ohavně. No, no, to přejde. Ne, to nepřejde nikdy, Maxi. Já už tam mám 200 let. Co? Nudu. Ne. Ne. Ani nuda to není, je to... Je... Vy lidé na to nemáte ani jméno. Je to odporné. A co je to? V žádném jazyce na světě na to neexistuje slovo. Dosta 30 člověk žít vydrží, ale pak to pozná. A pak v něm umře duše. Co pozná? Že je všecko pitomé, prázdné, zbytečné. Bertíku. Ano. Ty jsi povídal, že když zpívám, jako by mě přitom záblo. Vidíš, umění má smysl, pokud ho člověk neumí. Ale jakmile ho umíš, když už ho dokonale umíš, tak vidíš, že je to k ničemu. Ani milovat se nedá 300 let. To člověk nevydrží. Omrzí být dobrý, omrzí být špatný, omrzí být zlý a není nic. Nic, nic. Ani radost, ani bolest, ani hřích, nic. A nic se neděje. Kdyby se teď střílel. Kdyby bylo zemětřesení, byl konec světa, či co? Nic se neděje. Ani já se neděju. Bože můj. Vy lidé, jak vy jste blízko všeho. Pro vás má všecko smysl, vy se o všecko zajímáte jak opice. Ve všecko věříte! V lásku, ve cnost, v pokrok, v lidstvo, já nevím v co, ale vy žijete! Ale ve mně se život zastavil. Kriste Ježíši! Nemůže dál. Nemá se tak dlouho žít. A proč jste si tedy přišla pro věc Makropulos? Proč pak jste chtěla ještě jednou žít? Protože se strašně bojí. Na Bertíku, na, vem si to, já už to nechci. Děkuju. Ego Hieronymus Makropulos, Jatros Kaisaros Rodolfu.
Já to nechci. Maximem si to budeš žít 300 let. Prosím, může se od toho umřít? A bolí to, když se to udělá? Bolí. A ty se bojíš? Ano. Ale budeš moct 300 let milovat. Já nechci. Doktore, vemte si to. Vy jste chytrý muž, vy uvážíte, k čemu se to hodí. Jste velice laskavá. Ale já s tím nechci mít co dělat. Směšný člověk, vy s tím třeba obšťastníte celé lidstvo, já vám to dám. Ne, prosím, ne. Já myslím, že raději ne. Pruse, vy jste takový silný člověk, i vy se bojíte žít 300 let. Ano. Kristýnko, ty seš mladá, ty budeš žít 300 let, budeš zpívat jako Emilia Marti. Ber, děče, ber. Děkuju. Co s tím uděláš, Kristo? Já nevím. Vy to zkusíte? Ty to dáš všem lidem, viď? Já nevím. Budou šťastnější, když budou déle žít. Ne! Pozor! Nechce to hořet. Je to pergamen. Jak pomalu to uhelnatí. Kristýnečko, nespálila to. Račte mi nechat aspoň kousíček. Aspoň kousíček. Prodloužení života. Věčně to bude lidstvo hledat. A tady to snad bylo. Mohli jsme žít. Věčně. Prodloužení života. Dohořívá. Byla to přece jenom divoká myšlenka. Věčně žít. Tady to tak divně páchne. Spáleninou. Slečna Ester Majerová na scénu!